Jo, kamera nahrává neustále. Oh yeah! Party man. Pravdou je, že mám 100 hlav a bojím se, že když dojde při smažení hranolky, že mě přizhodí na noční směr. Jsme takový lehce neužitečný. To je špatně, to je vykladeně. Hovno! Je hovno. Právě to je normální čistá. Více jsou méně váhy. Dneska každý správný plutokrat má plutoniovou kopku na plutu. Rodinná foto. A to, že ní fotobou, když to očekává, víš. Je to lehká práce, no. Jsi se ve skutečnosti úplně volit. Můj zástupce mě předhodí vyvážených úspěší za hodinu a budou žít. Je to úžasné, fenomenální, magnificentní. Je to celé dvakrát než celé plutokratí mají příklad. Kurva, jsou to těžce vydělaný peníze. Tak to je fakt. Je. Strašně se tu chlastá. Je geniální. Neužitečný padaj. Já jsem si vsadil na svýho jmenovce, že neumřít v prvních 2 hodinách. Vyhrál jsem!